No, já jsem gotový tyto u dalšího replaye z World of Tanks a tentokrát je to s Batmobilem, s tankem Batche 25 tun. A tento tank je jako jeden z mála týru 10, velice zábavný. A to taky hlavně díky skvělému zásobníku. Batche je opravdu velice silný tank, vysoká rychlost a skvělý zásobník, který drží 5 střel má a po 390 poškození, k tomu má 259 mm penetrace, velice silný zásobník a dělo. Když mi to trošku seklo a trefilo mě zezadu Leopard, protože tady ty nekrybáci asi nic nedělají, vůbec to tam nekryjou a tudíž jim zase dovolují mě trefovat do zadku. To se mi poprvé řečeno stává na té mapě často, že nějaký bácký tým není prostě schopný, tady jsou tři směry, jeden, druhý a třetí. A oni nejsou schopni pokrýt všechny tři, většinou mě skoro vždycky z jednoho trefujou. Tady je VZ-ko, s tím se ještě párkrát uvidím tady. A tady koukám, nemá smysl nikam nějak crashovat, jsem si říkal, že jsem viděl tady tu mapu, tak jsem si říkal, no. Tyjo, tak to nevím, co tady udělám. Ono, pokud nepřítel není agresivní, tak to moc udělat nejde. Teď jsem dokonce dingnu do četa. Mě trefil počíleným uhlem to a víte, že už mu zase dovolil jen tak věc, prakticky beztrestný. To se prostě nemůže stávat a teď Leopard 1 po mě taky chtěl jít, naštěstí jsem se schoval tady za tím mostem. Víte, že už by zase by po mě chtěl jít. To je jedno, že tam si 7 našich tanků, oni ho prostě nechají. To je VZ-ko. Detraknul jsem ho, bohužel to poškození nedávalo. Když jsem to zkoušel jednou, bohužel ne. Tak jsem zkoušel někam jinam a hele, tady to půjde. Bohužel už jsem měl jenom dvě rány, když jsem mu prdnul, ale byly celkově podprůměrné, ale trošku jsem ho poškodil. Teď 1390 mi bylo. Zase beztrestně to dovolí. Pomoc, nabijím, pomoc, ne. Já dělám jedinou rozumnou věc, snažím se dostat k mým tankům. Víte, že ty naše 1390, už si ho taky vůbec nevšiml. Schovám se tady za nima a víte, že ta 1390 už odjela a zjistila, že mě asi nezabije. Protože kdybych jel nikam pryč, třeba utíkal se, tak to by nemělo cenu. Ale utíkat za spojencem a to je jediné, co můžete udělat. Vždycky, když nabíjíte, se nikam schovejte. Naštěstí do mě umožnila jenom jednou do mě vystřelit, ale jede si pro naší artilérii a já už ji nebudu schopen zachránit, bohužel. Že tady ty umíky to moc nesledují. Já netrefím, ale to nejde, netrefím. Jsem podprůměrnej. A dingnu. To je úplně paráda. A teď až jsem mu konečně dorazil. To bylo AMX-ko přežilo trošku díl, než mělo. A ty tady asi jenom čekám a nabíjím. Já jsem poslední náboj, tady je do spojenců. Rozhodně nabít byl dobrý nápad. Teď jenom prostě čekám tady. Čekám až nabiju, čekám jak se to vyvine. Vím, že tady je 1390 a ta je 29. A to není úplně síla, která by byla schopna zastavit jejich devítkové nebo desítkové tanky. No chvím, ta 29 tady nemá co dělat, ale když je nekrybák a je v četě s 1390, to by byla co to napadá. 1390, která je týru 8 tank, ještě lehký a on je v četě s 29. Nevím, jestli ta Terocevítka je sice skvělý tank a ovládal celkem dobrý hráč, ale myslím si, že je až tak dobrý tank. VZ-ko s tisícovkou života. Já čekám a tady jsem připraven ho přepadnout. Víte, teď jsem koukal, vystřel, na to jsem čekal a teď si můj. Prás, za nic, on se mi tam otočil, prás, hezky do spodního plátu. A prás. Úplně bez problémů. Teď jsem hloupě nabil, bo jsem si nevšiml ty IS-8, kterou jsem mohl teďka dorazit. Já jsem si ji nevšiml, naštěstí teda dorazil objekt. To byla velká chyba ode mě. Teď jsem si opravdu prostě nevšiml. Sice bych ten ránu asi schytal taky, ale mohl jsem ho zabít. Byla veliká chyba, veliká. A viděl jste, že to VZ-ko jsem zabil vlastně úplně sám v součtu s těma předchozíma dvěma ranama. A teďka jsem ho v pohodě z tisícovky života sundal. ST1,
a já připravu úplně tu samou taktiku, teď vystřelil. A víte, že má plný život, jo? Plný život, a teď to sledujte. Prás, prás, prás. Mě to jaký práskne, s tím jsem počítal, prás, a prás. Z plnýho života jsem si ho na jeden zásobník zabil. Z plnýho života. Tady je vidět ta síla toho zásobníku. Schytal jsem teda samozřejmě 470 poškození za to. Já, ale s tím jsem prostě počítal, že to poškození vyměním. Vyměnil jsem 474 poškození za 1900, takže bych řekl, že výměna to je docela slušná. Teď opět čekám, až nabiju. Nemá smysl se někam hnát. Jejich beče odjíždí někam pryč, doufám, že ho budou schopni zabít. A bohužel v této hře je to pořád Altillerie, kterou jsem už na začátku spotnul, bohužel ji nikdo nebyl schopen zabít. A tudíž tu pořád je a pokud tom to nedopadne, tak úplně dobře. Ale opět, zase jsem se dostal do parádní pozice. Na dva tanky, jeden s mám života a jeden, který ani na mě nekouká. A se můžu začít tady krásně bečetit. Už jsem ho jednou trefil po druhý a hezky po třetí a bye bye. Teď bohužel jsem koukal, že bych mohl trefit dvakrát tu S-stovku, když mám ty náboje. Jenže ta Artina prostě čekala přímo na mě, až vyjedu. Ty chci vystřelit. Vystřelil jsem, teď bych... A bum. Jsem mrtvej. Každopádně 5522 poškození. Pokud chcete vidět zkušenosti a kryty, koukejte se do popisku videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, jsem Logotvy a čau.